Dobrý den, Robert Mařík, jsem tu s videem pro předměty matematika a aplikovaná matematika. Děkuji za soubory, které mi posíláte, děkuji za práce, které mi odevzdáváte. Vidím, že často píšete ve Wordu, což je asi taková nejběžnější volba. Vidím, že mnozí dost bojujete s matematikou, takže tady pár tipů, jak na to. Pro matematiku existuje ve Wordu klikací editor, ale mnohem jednodušší je využít to nejlepší, co pro matematiku je, zápis matematických vzorečků pomocí systému LaTeX. To je vlastně takový, no jak kdyby programovací jazyk, ale takový vlastně velice jednoduchý kód, jak nějaký vzoreček zapsat v textové podobě. Jo, není to zas až tak nic světoborného, vidíte, že místo dvojité vlnovky přibližně rovno je příkaz, který když si zapamatujete, tak nemusíte hledat nic na žádné extra klávesnici. Zlomek se zapíše tak, že se zvlášť zapíše do složených závorek čitatel a jmenovatel a potom už z toho je takový krásný zlomek. Tenhle způsob zápisu se dá využít třeba i na Wikipedii. Je to ten asi jeden z nejstarších způsobů zápisu matematických vzorečků, ale taky v podstatě ten jediný, který používají profíci. Jo? Když se kouknete na zdrojový kód tady této stránky, to je úloha s stanovením vlhkosti dřeva pomocí měření v RC obvodu. Tak tady uvidíte, že já vlastně tady tímhle tím způsobem vlastně píšu matematiku a stojí mě to strašně málo práce. Jo, je to jednoduchý, přirozený, rychlý. Neexistuje rychlejší a pohodlnější cesta. A všimněte si, že speciálním způsobem mám označený matematický výrazy, které jsou součástí textu a matematický výrazy, které jsou na samostatném řádku, ale pořád teda patří do odstavce. Tady je to označený buď jedním dolarem nebo dvěma dolarama. Ve Wordu se to označuje trošičku jinak, ale to je v podstatě jediný rozdíl. Když se ještě kouknete na ty mý slajdy z přednášek, kde jsou v různých formátech, tak ten formát, z kterého se to všechno tvoří, ať už PDF nebo webová stránka, je formát Markdown. Tady já ještě musím si prohlídnout kódování, musí být UTF-8, aby to nebyl rozsypaný čaj. A zase tady je text, je to jednoduše čitelný a to, co je matematika, tak je v tom systému LaTeX, který mě vlastně jednoduše umožní zakódovat v podstatě sebesložitější matematický výraz a potom už jenom na zobrazovači, ať už je to Word, nebo čtečka Wikipedie, nebo něco jiného, aby mě to zprostředkovalo ten správný zážitek z toho vzorce, aby to převedlo vizuálně do té správné formy. Takže třeba sinus je lomítko sin, druhá mocnina je znamínko pro shift 6 na anglické klávesnici, mocnítko a dvojka, když by náhodou bylo potřeba napsat delší mocninu, já napíšu teda teď vzoreček, který nebude pravda, ale ať máme ukázku, když by exponent byl větší, tak se dává do složených závorek. A když tady tenhle text napíšu ve Wordu a přeměním ho na matematiku, to znamená, že mačkám Alt rovná se, a potom ten matematický vzoreček změním na matematický formát, tak z toho už mám krásný vzoreček. A když to nechci mít součástí textu, ale chci to mít na samostatném řádku, důležitý rovničce si takovou péči zaslouží, tak tady kliknu pravým tlačítkem a dám změnit na samostatný. Jo, a když třikrát kliknu, tak se mi označí celý ten odstaveček. To znamená, že všechno to je jeden odstaveček. Není to, že bych měl za tom identita, konec odstavce, toto vycentrovaný další odstavec a potom další odstavec. A všimněte si, že font se automaticky změní na matematickou kurzívu, takže teď to x, který je tady ve vzorečku, je jiný než tady tohle 100x, to by vypadalo příšerně, takže tady zase označím kurzorem a zmačknu Alt rovná se, aby z toho byla vlastně taky rovnice.
Někdy v rovnici potřebujete něco upravit, třeba tady jsem se upsal a místo derivace funkce f podle t jsem napsal derivaci funkce y podle t, takže když to normálně opravím, tak ještě nebudu spokojený, protože to f na pravé straně je psaný jiným fontem než na té levé straně. Jo? Přitom je to stejná funkce, jo? Čili to pochopitelně s tím spokojený být nemůžu. Ale když si to přepnu zpátky do toho systému LaTeX, do toho lineárního formátu, jak je to napsaný, jak je to nazvaný ve Wordu, tak vidím, co tam je špatně. Tam je ta funkce f uvnitř toho příkazu, který píše stojacím písmem, takže já to akorát vyhodím ven a vrátím to zpátky do toho matematického formátu a máme krásný vzoreček. No, tady zase třeba v definici té funkce f, když to f napíšu textovým fontem, tak to bude jiný, než to f, o kterém se potom mluví v té definici. Tak to pochopitelně nemůžu tu stejnou věc označit dvouma různýma způsobama. Takže řešení zase jednoduchý, označím kurzorem a stisknu alt rovná se a už je to f, ta funkce f krásně, tak jak je tady. Co dál? Tady mám ukázku Newtonova iteračního vztahu x dolním indexem n plus 1, protože to n plus 1 je více znaků, tak ve složených závorkách, rovná se x indexem n minus zlomek, tady je čitatel toho zlomku, to je funkční hodnota funkce f bodě xn a tady je jmenovatel toho zlomku. F derivace prime a převedu to na matematický výraz, třeba i s tou tečkou. Kdybych to potom chtěl dát na samostatný řádek, tak ať ta tečka je za tím vzorečkem tak, jak má být. Jo? Alt rovná se, z toho udělá matematiku, levý tlačítko a matematický formát z toho udělá pěkně formátovanou matematiku a tlačítko a změnit na samostatný, z toho udělá třeba matematiku na samostatným řádku. Jo, všimněte si, že tak, jak jsme zvyklí, v češtině věta končí tečkou, přestože na konci té věty poslední, jak kdyby slovo, je matematický výraz, tak přesto tam tu tečku pořád píšeme. Jo? Neexistuje žádná výjimka typu, že pokud věta končí matematickým výrazem, že se tam ta tečka nepíše v češtině. V angličtině tam už je to trošičku jiný. Jo? Tady zase, když si čtete ten text, tak tady vyloženě ruší to, že tady ta funkce f je najednou napsaná jiným písmem než v těch rovnicích. Čili zase označím a alt rovná se a už je to stejný. Je to sladěný a vypadá ten text rozuměji. Jo, co ještě tady? Násobení hvězdičkou, to je příšerný. Jo, všimněte si, o kolik líp to vypadá, když tam ta hvězdička není. A tady zase se mluví o proměnné T, čili do matematiky. Teď jsem asi zmáčkal Ctrl místo Alt, čili Alt rovná se. Nabije kondenzátor s odporem R, čili Alt rovná se kondenzátorem o kapacitě C, takže Alt rovná se a napětím zdroje U0. Tady by to zase lákalo si tu nulu označit a pravým tlačítkem třeba změnit písmo na dolní index. Ne, je to matematický výraz, čili napíšu tak, jak v matematice. Dáváme dolní indexy pod tržnítkem, celý označím a alt rovná se. Tady to RC obvod, to je název toho obvodu, tam to není jako proměnná R a proměnná C, čili to nechávám normálně textovým fontem. Tady ještě jednopísmenkový předložky na konci řádku jsou fuj, takže tam by se hodilo dát pevnou mezeru, tak už se mi to povedlo. Napětí U musí být, je to matematická proměna, musí být matematickým fontem. Proud I taky, jo? Nebýt líný a označovat to, nebo líná, protože potom to vypadá divně, když máte U třema různýma druhama písma. No a ještě mi tady zbývá soustava rovnic. Tak tady jsem si napsal první rovnici
a zase Alt rovná se, ji převede na matematiku, levý tlačítko, matematický formát, z toho udělá hezkou matematiku, druhá rovnice, Alt rovná se, z toho udělá matematiku, na matematický formát, můžu to dát třeba změnit na samostatný, a tady taky změnit na samostatný, abych měl soustavu. A když chci být ještě hodně pečlivý, tak třeba si to můžu označit a pravým tlačítkem zarovnat podle rovnítek a mám z toho krásnou soustavu rovnic. Jo, a je to od slova soustava až po obvodu, je to jeden odstavec. Když na to třikrát kliknu, tak se to celý označí. To je důležitý pro nějaký třeba čtečky, který čtou vaše soubory, který indexují vaše soubory, ať už kvůli prohledávání nebo kvůli zpřístupnění toho textu lidem, kteří třeba mají zrakovou vadu. Měli bychom ty texty psát tak, ať jsou logicky správně. Jo, a tady ještě mě teda chybí převod na ten matematický formát. Už to je, jo. Kdybyste něco potřebovali poradit, já s Wordem nepracuju, ale myslím si, že takové ty základní věci bych zvládl poradit, tak se klidně na mě obraťte třeba přes Microsoft Teams, ještě tady spravím tady ten vzoreček, ať to nevypadá tak příšerně. Jo, možná pro aplikovanou matematiku, my budeme mít dvojný integrál, ten se zapisuje int, třeba dvojný integrál přes množinu m, z x na druhou y, dx, dy, já budu trošku líný a napíšu to dx, dy takhle normálně, většinou se doporučuji, anebo nebudu líný. Většinou se doporučuje to Dčko psát textovým fontem. Jo, a tady, když z toho udělám matematiku a změnit na matematický formát, tak vidím dvojný integrál. Nebo třeba na samostatný. Jo. Pokud nejste spokojeni třeba s umístěním těch indexů nebo s velikostí písma v exponentu, radím, neměňte to. To je záležitost toho designera té šablony, to je záležitost, když budete třeba tisknout knihu, tak to je záležitost nakladatele, neměňte to, nezvětšujte žádný písma, nevkládejte tam žádný speciální znaky, nechte prostě to, co je předvolený. To je tak v rychlosti asi k tomu Wordu všechno. Děkuji za pozornost a zase někdy naschválenou.